Versajský palác, Francie, 1782. Infekční choroba. Co to je? Paní, co to je? Tohle, že si mám nasadit na hlavu? Paní hraběnka si žádala přece loď. Očekávala jsem špetku fantazie. Třeba majestátní válečný koráb. A mohutně se vzdouvající vlny kadeří. Tahle kocápka ztroskotala. Nachcípli pudlovi. Moje paní se má již za 7 dnů zúčastnit slavnostního soirée de musique. Soirée musique. Až zaujme své místo, chce, aby si v řadách za ní mysleli, že je zatmění slunce jako blázen. Právě. Velké, monsieur. Velké. No, no, compréty. Parfaitement. Já na něho zapomněla. Madame, dorazil posel s velmi naléhavou zprávou. Má paní, spěchám kvapně z vašeho venkovského sídla, abych vás zpravil o tom, že váš milovaný choť je vážně churav. Kdože? Starouš hrabě. Honore? Raději bych vás, madame, ušetřil krutých podrobností. Ale ne, jen to vyklopte, ven s tím. Postačí, řeknuli, že jeho tvář je poseta šeredně hnisajícími vředy. A ne všechny údy mu slouží, jak by měly. A co je ještě nového? Už raší tulipány? Potřebuju se trochu rozveselit. Ano, vždy ti chudinku stihla ta nejhorší rána, jaká může ženu potkat. No právě, jen se podívejte. Jen se podívejte. To může někoho omráčit, jen když o to zakopne. Jděte. Vypadá to jako vydlabaný tuřín. Pěkně fušerská práce. Fušeři, už to nechci ani vidět. Pryč. Ať je to pryč. Fuš, fuš, fuš. Neodbyla už druhá. Mám schůzku s madame de Plonge a ta tuze nerada čeká. A v skutku. Je půl třetí. Excellent. Mama, ten mládenec. No, to je jen teatr navenek. Hraběnka měla naposledy fešného milence, když jí bylo 10. A to byl pěkný proutník na to, že mu bylo 9. Snad její drahý manžel jí poskytuje milostný žár a potřebnou lásku. Jestli to nepotřebuje moc často, tak jo. V jeho pokročilém věku se mu může rozpálit leda zanicený ohryzek. Jisté je, že je velmi zámožný. Mama, snad nechcete naznačit, že si ho vzala pro peníze. Milá zlatá, když se někdo snaží rozrajcovat vysušenou křížalu, tak 60 tisíc ročně dodá celkem slušnou inspiraci. No je to potvora, že ani nenacházím slov. Ale stejně. Jsem si jista, že to není pravda. Je přece tolik slov, jak vyjádřit, že je někdo potvora. Ohavně mrzký. Odporný natolik, že se z toho chce člověku zvracet. Tak nechutně a zavrhlé hanebný, že se člověku... No, Evalino! A před Marií Antoinetou se všichni o ní vyjadřují příznivě. Co jiného jim zbývá? Na všechny něco ví. Ví? To je její parket. Roztrubovat tajné, temné hříchy, které by si každý raději nechal pro sebe. Řekněte, jaké? To není nic pro ouška nevinné a čisté dívky. Jsi snad čistá a nevinná. Mama, no. Co si myslíte? Nepoznám penis, ani když si na něj sem... Evelino... Nevidím ji. To bylo ochlup. Nože de Plonge, co o ní víme? Pepepe. Tak, madame de Plonge. V současnosti milenka markýze de Bonnevie. De Bonnevie? Vicomte de Bry. Několika rytířů, dvou zahradníků, dobrmana a řezníka. O čerstvé masíčko tedy nemá nouzy.
A co může chtít ode mě? Toť Kestion. Směleli bych vyslovit vlastní domněnku, tak přišla předvést svou dceru Evelínu, kteréžto se začínají zapalovat lítka. Zajímavé. Co se zapaluje vám, bufánte? Ale mějte se na pozoru. Madame de Plonge nesmířitelně žárlí na vaše dobré vztahy s královou Chotí. Ano. S kým, co? S královou Chotí, s Marií Antoanetou. Vždyť ji znáte tady z paláce. Ta bláznivá čarodějnice s korunou. Ta rakouská děvka, co si ji vzal král. Ano. Tak Madame de Plonge nám žárlí. Jako divá. Povídá se, že si vás chce vychutnat a složit vás úplně a totálně na lopatky. A to všechno dneska, co? Dveře jsou zavřené. Pravda. Konečně. A Madame de Plonge. Madame la Comtesse. Jak jste roztomile vlezla. Omlouvám se, že jsem vás nechala tak dlouho čekat. Dělala jsem něco důležitějšího. Lizet? Nože, dosti šprýmování. Co vás přivádí do těchto končin paláce oděnou? Drahá madame la Comtesse, ráda bych vám představila svou mladíčkou dceru Evelínu. Už je to tu. Jako byste z oka vypadla panu otci, znáte? Zdá se mi, madam, že se ke mně chováte urážlivě a hodláte-li v tom pokračovat, okamžitě odejdu. Tak s pánem bohem. Končíme. Madam se již tak opozdí na schůzku s nedočkavým truhlářem, který by mohl mezi tím přeříznout to, co nemá. Takže ji laskavě omluvte. Evelíno, zlatíčko, počkej na mě, prosím, venku, ano? Mama! Tak jedem. Jestli se chystáte probírat tělesné rozkoše, tak bych stejně nevěděla, o čem je řeč. Výhodou nevinností je to, že slova jako mnohonásobný orgasmus a vyždímaný jako citron mi neříkají vůbec nic. Hybaj! Jdi si domů vypláchnout pusu, ty hubo nevymáchaná! Děvka jedna. Madame la Comtesse, jako svou opravdovou věrnou přítelkyni, smím vás požádat o jednu maličkost. Před pár měsíci jsem náhodou poznala markýze de Bonnevie. Mladý muž, nesmírně sympatik, dokonalého formátu. Celé to vzniklo jako pouhá koketry z mojí strany a nyní mě to obtěžuje. Ten muž zbožňuje každý poštářek, kterého se jen dotkne. Třeba špatně vidí. A proto se vás chci zeptat, jestli neznáte ženu natolik vnadnou, aby ho uměla ode mě odlákat? Bonnevie, neříkat něco do Bonnevie? Bonnevie, já bych řekla, že madam už ho měla. Bafán, Bordeaux, Basingstoke. To bylo jen kratěulinké příměří z Brity. Žádný Bonnevie zvláštní. Jsem si vědoma, že to má úskalí. Jestliže by ona dotyčná selhala, nepochybně by se stala terčem posměchu celičkého paláce. Pak to musí být někdo, kdo bude mít úspěch zaručen, madam. Nešli by ještě připozvednout? Madam, jsou na doraz ještě kousek a mohli by vám ucpat uši. Ale já ho musím omráčit. Tak, moji, mi vražte jednu mezi oči. Ale jste si jista, že je to dobrý nápad, madam? Cože? S tím markýzem de Bonnevie. Je tak mladý, krásný a sexuálně nenasytný. Vážně? Co kdybych se toho ujala já? Ne. Stačí říct slovo, madam, a udělám to. Nezištně a odhodlaně se mu vrhnu do podvlíkaček. A obětuji svoje dobré jméno na oltář slávy své paní. Ne. Jsou věci, které si člověk udělá radši sám. No jo, to vy určitě dobře znáte, že jo? To je on, zpátky, Jan. Až otevře bude očekávat vzor aristokratické krásy. No jo, zase já. Já sama, Nelly. Co postel, je připravena? Ano, tři poštáři, jak madam žádala. Jeden pro vás, jeden pro markýze a jeden pro strýčka příhodu. Jaký
hezký, nasadím výraz. Asi cudný, jako na portrétu. Vypadáte moc roztoučeně. Myslíš, no? Já bych byla víc sexy na vašem místě. Asi takhle? To je velmi sexy. Dveře otevřít teď! Poctěte nás svou přítomností. Co je? Vašemu choti už je vyměřen jen velmi krátký čas, madam. No právě proto musí na venkov. Právě proto musíte na venkov, ať tu nezacláníte. Co pak můžete umřít tady? To je zakázáno. V paláci je přece zakázáno kopat díry. To snad víte, ne vy, troubo. Pán si přeje opustit toto slzavé údolí vedle vás s hlavou na vašich ňadrech. Ale na to mám domluveného někoho jiného. Prosím vás, kdo by se chtěl s takovýmhle čmajchlovat? Kriste, pane, ještě tak vy možná. No tak ho vemte dovnitř a někam ho odložte. Nesmíte tu zůstat dlouho, nesmíte se zdržet, honore! Fuj, to je smradu jako v dceřiradu, fuj, tajbe! No obličej, no to je hnus! To si ještě nevěděla ten zbytek. Vždycky jsem měla pocit, že spím se sloním šourkem. Fuj! Tak alou, musím ronit slzy nad svým chotěm, mesie. Víte, co jich musí naronit, tak no. Hýbaj. To je on. Co pak jsem dveřník, teď mám holit je ptišky. Ticho. Ne. Trochu víc sexy, no. Jedem. Co je? Já jsem kněz, madam. Mám se modlit za život vašeho chotě. Zrovna teď? Ano, pokud možno. Po smrti už by to nebylo ono. No jo, tak pojďte dál, rychle, šupita presto. Na zvonečky nezvonit, žádné puchy nepálit, jasno? Madam, nemůžete svádět bonví, když je kněz v sousední komnatě. Proč myslíš, že by se k nám chtěl přidat? Je pátek, to smějí jen ryby. Dejte si s ním někde spicha. Spicha? Ano, dejte si rande venku jako tuhle s tím pešákem. Kterým? Dal si s vámi rande a přišel přesně v půl. Co to je, Clorio Grande a po něm měsíc plul? Jo. Ale kde Lizet? V pomerančovníkovém háji. A rozdáte si to rovnou na lavičce. Víš co, Lize? Řekni Markýzovi, že tam budu náhodou procházet kolem za 10 minut. Víš, kvačím. Jo, taky, jo. Jsem královský lékař, madam. Jdu spasit život vašeho pána. A to nechte plavat, když si neporadí pánbu, tak vy těžko. Jo. Sejdete se místo tady v pomerančníkovém háji. Nože, vyříďte své paní, že zvolila velmi romantický koutek. A že na ní budu čekat hořící vzedmutou vášni. Vy už jste ji někdy ráčil vidět? Cože? Ale nic, to je jen tak. Aha. Má kuráč. Jestli jdete vzít míry mému choti, tak chci bukovou s mosaznými držadly. A posmrtnou masku ne. Některé neboštíky může zub času jenom vylepšit. To je konec. Že by to vzal tak zkrátka? Zrovna když mám takový chalup. Ne, je tu její veličenstvo. Choť krále, Marie Antoaneta. Teď nemám čas, pošlete jí do háje. Kdybych byl toho mocen, tak by mi teď 10 milionů Francouzů líbalo ručičky. Teby nic nedošlo, i kdybych ji poslal tam, kde je úplná tma. Monsieur le Marquis de Bonnevie, doufám, že vás neruším uprostřed lascivně nemravných orgí. Ne, jak se vám vidíte, mademoiselle, jsem tu sám. Pak to nebude nic proti ničemu. Přisednu-li k vám. Ne. Veličenstvo. Já jsem tak... Unbändig, scheiß, unherzlich, unglücklich. Smutná. Smutná, že váš chod mít taková chrosná vyrážka. Obzvláště, když ani dříve nebyl žádný veliký fešák. To velmi laskává. Jako králová... Wow. Rozhoď nožka. Rozhoď nůžka. Má
vám musím sdělit, že zde v Rakousích každý být velmi zarmoucen. Ve Francii. Já, Frankreich, Španie, tam všude se rmoutit. Vaše veličenstvo je velmi laskavo, ale jistě má na práci důležitější věci, než marnit svůj drahocený čas na věci tak nicotné. Ne. Vaše veličenstvo, klaním se. Poklona, stala komplikace, poklona, musíte tam. Její veličenstvo, teď tě kam nevožu. Musíte, poklona. Ah, co je? Tam je krysa! Krysa? Utíkejte na mým strašným veličenstvo, tam! Krysičky, miluju! Boisden! Komlíbchen! Koncu mami! Madam! Snažně vás prosím, odvolejte svádění markýze de Bonvie, kterého tak miluji a zbožňuji každým coulem svého těla. A kdy k tomu pro boha došlo? Teď každým coulem jeho těla. Koukni ty, květinko pleveloidní, máš vůbec zdání, s kým právě mluvíš? To mám. Právě proto, ač srdce mi krvácí z pomyšlení, že vlastní matku musím předhodit lačným hyenám. Slíbíte-li, že nebudete činit nemravné návrhy de Bonvie? Tak vám na oplátku vyzradím nejtajnější tajemství týkající se mojí matky. Matky? Slíbím jí to. Slibte jí to. Ano, slibuji ti to. Slíbila to. Kromě mého snoubence, mama je, či byla milenkou, vikonta de Bry. Několika rytířů. Nic nového, četla jsem to pikantního. Dvou zahradníků, řezníka. Takže o Dobrmanovi neví. Ne. Tež vašeho manžela? Hraběte dvaš. Co by si kdo počal s tímhle? Já se ho nedotkla od roku 1771. Bufánte? Nikdy. Chtěla jsem jen vznést dotaz, jaký mohla mít Madame de Plonge motiv. A tak. To je snad jasné. Prachy. Není to pozdě na stará kolena takovéhle řemeslo? Nikoli, když měla naději přivlastnit si slušný majlant a zároveň zničit tu, kterou nemůže cejtit a již pohrdá a nemůže přijít na jméno celá Francie. Koho? To jako... Jo, mě? Mě? Vlastně, ale ne. Ne vás, ne. No tak ano, ale znám i jiné, které nemůžou cítit jako vás, řekněme. No třeba... Třeba Marie Antoinette. Jo, tu nemůžou cítit. Tu nemůžou cítit. Nemůžou cítit. A taky Markýze de Fufu ze srdce nesnáší. Je to koza, umečená koza. Ano. To stačí. Madame de Plonge, že mě může zničit? Jak? Ut omnis protectionis tue maniamur auxilium. Jdeme vedle. Pojďte, ať nás neruší. Tak co? Když starou zhebne, vy můžete zdědit všechno, je to tak? No, pro jeho krásné oči jsem si ho nebral. Pro jeho oči by si ho nevzal ani slepíš. Jenomže, kdybyste se namočila do skandálu stylu milostné hrátky s markýzem de Bonvie, tak by mohl odkázat fiflíky někomu jinému, že ano. Kdo má dekolt tak proklad je hluboký, že by se tam vešla i žirafa? Někomu, kdo po něm jede tak zuřivě, jako slepice po flusu. Dám se podat. Madame de Plonge. Zapadá to do sebe. Madame... Počte, je tady. Dejte si pozor! Madam, má hruď plené prudkou vášní, má bedra. Jsou houština vyprahlá touhou, jež čeká, až jí dopřejete vláhy. No, přijďte za chviličku, až budu mít jasno. Madam, ale... Co mám dělat? Když dovolíte, měl bych in bon idé, madam. No jo, tak povídejte ven s tím honem. Jestliže by váš chod skonal před vaší kopulací s markýzem, žádná nesnás nenastane.
Z toho jsem jelen. Já už vím, co myslí. Chce zachovat dekorum, vašno stále říká. Až starouš natáhne brka. Prznete si s tím kosem a je to v ažuru. Jenže to musí umřít rychle. Ano, teď okamžitě. Hned. Hned, ať umře hned. Teď. Umři teď hned, Honore. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Promiňte. Amen. Prosím vás, prosím vás. Když děláte to vaše Padre Glorioso Salvum a tak dále, no, takové ty řečičky. Kolika procentní máte úspěšnost? Má paní vypadá v černém tak šik. A tak jsme si řekli, jestli po něm ten pámů tolik touží, tak my nebudeme proti. Je starý jako Metuzalem. Kdybyste viděl ten třes, když chce třeba něco přefiknout, je to zázrak boží, že ještě není neboštík. Paní? Napadlo mě toto. Madame de Blanche má dar každého obalamutit. Co jestli hrabě svou poslední vůli již změnil? Honem, doktora, honem, doktora! Já? Honem. Ne, ne, já doktora dělat... Koukej, mi zpraš, doktora! Ne. Bylo mi naznačeno, že mé ranhojické služby nejsou žádoucí. Je mi líto, to ještě chtěl, aby byl mrtvý, nyní ho chce živého, ačkoliv když jsem ho viděl, řekl bych, že to vyjde na stejno. Nejsem žádný, hej, počkej! Nebudu lítat sem a tam, jak hadr na holi. Už přestaňte laskavě chňukat, vy nemáte ani ponětí, co já už jsem dneska vytrpěl. Stvořil jsem nádhernou paruku a la koráb, jedna páseň, vzduté bílé plachty a to ráhnový, mít zkušenou posádku, mohli jsme dobít Portsmouth. Člověk se nezavděčí. Je prý malý, říká. Větší mesiem ječí. Mě uražené hrdosti nevykládejte kapou nepřihřátý. Tam moje byla rozdubána na cucky. Neměl by pán náhodou zájem o zcela revoluční lék proti stresu? Stresu? Ano, oč tedy jde. Postačí čtyři pijavice. Položíte si je do dlaně. Načiš, když pocítíte, že nervozita dosahuje vrcholu, tak je zkrátka rozmašírujete. Někdy to nadělá pěkný svinčík. Tak. Bude žít? To je, madam, bohužel v rukou boží. A co mu tedy vlastně je? Infekční choroba. Oh. Mohou to být neštovice, ale i syfilis. Víte, co toho dneska řádí? Dal jsem mu pro jistotu klistýr. Nevím, jestli mu to pomůže, za to s knězem to udělalo divy. Poručím se. Jak teď zjistím, jestli nezměnil závěť? Jestli k tomu smím něco, tak... Tak to vyklopte! Tak mluvte. Nože, jestli váš choď změnil svou závěť, pak jeho smrt bude příjemným překvapením pro Madame de Blanche. Není nic našího, než přesvědčit jí, že zemřel a sledovat její reakci. Bystrý chlapec ten bufán, že? Vždyť je taky 4%. Poslala vás pryč? To není možné, pane. A co, nohy jste jí předvedl? Snad si všimla. No, vy jste mě zklamal. Na celé čáře byla jsem ujištěna, že jen váš úsměv připraví o věnečky celý hřbitov. Ano. A znamená to, že se nemáte nač vymlouvat. Mám dojem, že tam byl její manžel. Manžel? To není neobvyklé. Po perném dni v kanceláři si člověk jen tak sedne a sleduje něco nenáročného. I když tentokrát by mohl zmeškat můj triumfální závěr. On totiž umírá. Jakže? Ne, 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 teď ještě ne. Od mé paní. Ty jeden ďáble. Hrabě a hraběnka de Vache dovolují si pozvat Madame de Blanche na pověstné tyčinky s pěnou a plněné buchtičky do svých komnat dnes v 8 hodin. No, vidíte, msie. Jeho stav není tak beznadějný, jak tvrdíte? Vypadá tak smířeně se světem, tak vyrovnaný. Měl dlouhý a šťastný život. Takhle by si jistě přál odejít. To ano. Díra je hotová. Ano, dobře, hned přijdu. Ale to snad, co pak to jde ho pohřbít? Proč ne? Vždyť není mrtvý, nastražili jsme jen léčku kvůli Madame de Blanche. Ano, a co?
Nemůže být dokonalejší léčky, než zakopat ho 6 stop pod mramorovou desku. Tak já ho zas pak třeba vykopu, když si to bude někdo výslovně přát. Sice jste 4%, ale postrádáte smysl pro humor. No. Tak, víš, co máš dělat? Zapředeš s hraběnkou bezduchou konverzaci. A já přesvědčím hraběte, aby změnil závěť. Což ale není hřích, jelikož až budou penízky naše, tak je rozdělíme mezi chuděsi v celé Francii, aby měli krásné Vánoce a veselou a šťastnou budoucnost. Ano, zlatíčko, velmi správně. Vítám vás v domě hlubokého smutku. Och, mé milé, jak jste laskavý, že jste přišli. Měli jste sebou přivést i markýze. Jedna z vás by z něho aspoň nemusela slejzat. To je pravda. Tak co vám mohu nabídnout? Něco teplého k zakousnutí z řeznické zástěry? Musím vás představit. Už znáte mého muže? 3, 2, 1. Chrtice hamonská, nenažraná, vyčúraná. Paruku, paruku! Když madám chvilinku posečká, vytáhnu ji na kladce z přepravní bedny. Zázrak, chvalte hospodina, stal se zázrak! To je ještě tady? Co je? To je nejzázračnější uzdravení, jakého jsem byl kdy svědkem. Ale jako jeho manželku bych vás měl varovat. Domnívám se, že šlo o pohlavně přenosnou chorobu. Zaplať pámbu. Už jsem měla strach, že jsem to chytla taky. Dnes máme v skutku slavný den. Bohu! A teď, monsieur, mi snad konečně řeknete, kde to chytla ona? Dále hráli v českém znění Hana Talpová, Tereza Chudobová, Petr Štěpánek, Pavel Vondra a další. České znění připravili překlad a dialogy Jiřina Hradecká, dramaturgie Jarmila Hampacherová, střihová spolupráce Ivana Kratochvílová, zvuk Zdeněk Duš, režie Drahoslava Pešulová, vedoucí produkce Jiřina Finková, režie Vladimír Blažek. Připravila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského. Česká televize 2020.